Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska netradičně večer a to proto, že koukáme s rodinou. Koukáme s celou rodinkou na gejzír. Já koukám přes FaceTime, kde by měla být reportáž o nás. Tak jsem se rozhodla, že začnu vlog večer a budu pokračovat zítra. A už to začíná. Jestli se budete chtít podívat na celou reportáž, tak vám dáme odkaz dolů do popisku. Tak už jsme dokončili přenos. A už se loučíme. Teď můžete něco říct. Dělej odnos. Přenos a odnos. A podnos. Podnos! Tak jo, tak dobro. Populární. Cože? Mám čas se zachechtá, to je populární. To je drzej. To mi se plavíš nejvíc. Tak čau. Ahoj, dobro. Dobro. Tak jsem zjistila, že jsem se na to mohla koukat i online, takže si to jdu pustit ještě jednou, abych to viděla pořádně a vám dám odkaz do popisku, takže se na to taky můžete podívat. Za 40 milionů korun. Hvězdy této oblasti máme už taky u nás. Tady jsou. Ahoj všichni, dobré ráno. Vždycky mi to chvilku trvá, než se vyhrabu z postele. No jasně, to známe. Než ty se podíváš na Instagram, tak já už budu dávno ve fitku. Seznamte se s českými módními ikonami současnosti. Autorkami blogu A Cup of Style a vítězkami soutěže Fashion Bloggerka roku 2013 a 2014. 22-letou Lucí a její mladší sestrou Nicole. Na rozdíl od návrháře k oblečení nevytvářejí, pouze ho kombinují, nosí a potí se v něm. Navíc tvůrkyně podivů a doplňků se vám v noční robě na internetu asi neukáží. Blogerky ano. Odkrývání soukromí je totiž součástí jejich života. Ahoj všichni, dobré ráno. Dneska zase tradičně snídám mysli s čajem. Ale docela netradičně mě u toho natáčí Česká televize z pořadu Gejzír. Už je o něco později, já jsem teďka připravila příspěvek, který se publikuje zítra ráno. A jdu spát, protože je 12:30 za chvíli. A já chci zítra ráno na jogu. Tak jo, tak se uvidíme zítra ráno, dobro. Dobré ráno, dneska vás zdravím už od snídaně a za chvilku vyrazím na jogu. Už jsem oblečená, jenom se najím. Koukala jsem se na internet, jestli ta hodina fakt je, vypadá to, že jo? Tak vyrazím. Tak joga byla zase úplně super, akorát teď začalo pršet a já jsem si nevzala deštník. Doma po cestě jsem se stavila ještě v Tesku, koupila jsem si nějaký toastový chleba po dlouhý době. Pak jsem si koupila sušenky, nevím proč, prostě se mi líbily. Koupila jsem si tyhle ty, jak se tomu říká, beetroot, řepu. Tak jsem na ně zvědavá, jestli to bude dobrý, protože já mám hrozně ráda řepu. A ještě jsem si koupila tenhle ten humus. To jste se mě hodně ptali, humus je vlastně taková pomazánka nebo taková pasta z rozmixovaných, ježišmarja, z rozmixovaný cizrny a sezamových semínek a tak. Takže taková zdravá, třeba se to jí s paprikou, si můžete do toho jako nabírat a tak. A to mi chutná třeba k večeři. A pak jsem si koupila vodu, protože už mě tady nebaví ta jejich voda z kohoutku, která je úplně hnusná. Tak jsem si koupila tady nějakou Tesco vodu, úplně nejlevnější. A nějaký ovoce, koupila jsem si hroznový víno, banány a dokonce mango. Tak na to jsem hodně zvědavá. Teď si tady házím víno na koberec. Fuj. No, tak na to mango jsem teda hodně zvědavá, jestli bude dobrý. Protože minule jsem si koupila jahody a byly úplně bez chuti. Tak jo, tak to je celý můj nákup, já se jdu vysprchovat. Dneska zase můj super outfit. A ozvu se vám za chvilku. Tak už jsem vysprchovaná a teďka mě čeká ještě nějaká práce. Jdu upravit video Nikči, co má v kabelce. Podívejte se, co dělá za ksichty, než začne natáčet. Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dneska bude trošku speciální, zase trošku jiný, kecací a určitě bude strašně dlouhý, takže se předem omlouvám. A bude to video
video What's in my bag? S touhle s tou mojí novou, relativně novou kapelkou Oju. No, tak já to jdu dodělat, a protože bych to chtěla ještě dneska nahrát, abych vám mohla zítra nahrát tenhle vlog. Takže sice to nebude v 8 ráno jako tradičně, ale snad to pro vás bude hezký překvapení. Tak já na tom jdu pracovat, ať to je co nejdřív hotový. Tak video mám hotový a teďka, protože se to bude exportovat ještě asi 55 minut, tak si skočím do školy, protože na recepci na mě čeká další balíček. Jupí. Už jsem na cestě domů s balíčkem, tak to vám ukážu doma, co mi přišlo. Ještě jsem přemýšlela, že si dám ve škole fish and chips, protože je pátek, takže fish Friday, ale asi si uvařím spíš něco doma. Jsem doma, video se pořád ještě exportuje, ještě chybí asi 18 minut, tak vám mezi tím ukážu, co mi přišlo. Jsou to tyhle ty triangle plavky. Už jste určitě nějaký u nás na bloku viděli. My vlastně máme s Trianglem spolupráci a vždycky jednou za čas nám pošlou plavky. Tentokrát jsem si vybrala tyhle ty Bambi Sugar Plum. Takhle vypadá vlastně ten obal, když přijdou. Je to v takovém tom jejich... jak se tomuhle říká? No prostě taková taštička neoprenová. K tomu potom je tady, jak se o ty plavky máte starat. To vám pak, když tak řeknu hned, tak si to přečtu. A kdybyste je chtěli vrátit, tak tady je takový formulář, co musíte udělat. A takhle vypadá teda to balení. A potom vevnitř, když jsem rozbalila ten igelit, tak je tam vlastně teda tenhle ten pytlíček. Každý ty plavky mají trochu jiný ten pytlíček. Ale všechny jsou, myslím, z neoprenu. Potom je tady spodek a vršek. A já ještě dál rozbalím a ukážu vám je. Tak, vypadají takhle. Ten spodek je vlastně neoprénovej. Nevím, jestli to vidíte, ale často se nás právě ptáte na ten materiál. Tak je to takový pevnější, fakt jako docela teplý materiál. Když s tím jste v létě u vody, tak je v tom docela vedro. Ale zase, když pak jdete do studené vody, tak to trochu pomáhá. A takhle teda vypadají. Tyhle ty zrovna mají takový oranžový. Oni mají vlastně novou kolekci, která je barevná. A mně se hrozně líbí, že předtím měli jenom jednobarevné plavky. A tohle mi přijde úplně super, i jak je to vlastně vevnitř oranžový. A vršek jsem si vybrala takovýhle. A teda ze spodu je neoprenový, ale z vrchu má ještě takovou vrstvu, která je normálně jako látková. A mně se dějí tyhle ty líp, když vlastně nejsou celý neoprénový. Já už mám jeden takovýhle vršek a nějak jakoby mi dělají hezčí prsa, nebo nevím, jak to říct. Ty neoprénový, jak je ten materiál pevný, tak úplně podle mě nesedějí na každý prso. Takže tyhle ty jsou super a zezadu mají takovýhle zapínání. Vypadá jako normálně klasická podprsenka, akorát co je teda škoda, že se nedá tohleto utáhnout. Ten pás hrudní. A ramínka, a ty se teda dají utáhnout, ty jsou nastavitelný. Tentokrát jsem si vzala velikost extra small, si myslím, jo, XS-ko, protože předtím jsem si vzala S-ko a právě, že mi tohleto bylo docela volný. Nebo jako nebylo to nic hroznýho, ale bylo mi to trochu volnější. A spodek jsem si vzala S-ko. S, small, tak. Hrozný nechty, bych si měla předělat. Takže takhle. Jsem si rovnou říkala, že vám ukážu druhý od Trianglu, co tady sebou mám. Ty byly v takovýhle taštičce, tak ta není jenom neoprenová, má na sebe vlastně takovouhle látku, tuto, co je na té podprdě. Je to vlastně stejný jako ta podprsenka, tady je ta taštička stejná jako kalhotky, nevím podle čeho to dělají. Ale na té kameře to tak nevypadá, ono je to hodně jako svítivě žlutý, tak nevím proč. To tak není i na té kameře, ale ten vršek je vlastně skoro stejný, trošku méně svítivě žlutý než ta taštička, ale taky. Ale jsou takový tlumenější, takový jednodušší než ty druhý, ale co jsem vám chtěla ukázat je, že je trochu nebezpečný tyhle ty plavky jako překládat. Že když je budete skladovat, tak je dobrý je skladovat takhle jenom daný v té taštičce. A nějak moc je nepřekládat, protože ten neopren je právě blbej v tom, že jakmile to jednou takhle přeložíte, tak už to tam bude vidět a vlastně nejde to už nijak
potom vyžehlit. Když to máte na sobě, tak to zase tak vidět není, ale prostě jsou to docela drahý plavky, tak si myslím, že to je docela dobrý zmínit. A jinak jsou úplně super teda, no. Akorát tady teda jsme je přeložili, tak je to tam trochu vidět, protože jsme byli líní. Takže na to jsem vás chtěla upozornit. A jinak byste teda měli po každém jako plavání opláchnout ve vodě. A co tady ještě píšou, tak se na to podíváme. Neoprene can crease and mark very easily. To je to, co jsem vám právě ukazovala. Takže special care, když to budete prát. Máte je, to je hrozně divný, je takhle to takhle překládat. No, můžete si to teď stopnout, přečíst si to a přeložit si to. Tady na těch to asi není vidět moc, ale když budete mít nějaký světlínek, čo měla třeba ještě stříbrný, a když si v nich sedla do písku, tak on se ten písek jakoby dostane mezi ty vlákna toho neoprénu a pak už to nejde vsundat. Takže neřekla bych, že jsou to nejpraktičtější plavky, ale rozhodně vypadají hrozně hezky na postavě a jsou i teda příjemný na nošení a tak, ale prakticky asi moc nejsou. Tak doufám, že jsem tímhle zodpověděla všechny vaše otázky, co ohledně těchto plavek máte, a jestli ne, tak napište do komentářů a já vám ještě ráda zodpovím. Tak jo. A já jdu pokračovat ve videu, už to skoro bude. Osm minut. Tak teď po tom, co jsem vám tady půl hodiny vyprávila, že jakmile je ohnete, tak už to nejde vyžehlit, tak jsem si tady na té kartičce přečetla poslední řádek, že se dají žehlit. Takže možná, že to bude vyžehlit. Tak to možná pak někdy zkusím, jestli to bude fungovat. To by bylo fajn. Tak dneska z mýho kuchařského umění vznikly brambory se sýrem, s brokolicí a s červenou řepou. A jelikož jsou 4, vlastně 4:45 odpoledne, tak to asi bude můj oběd i večeře. Původně jsem tam chtěla dát ještě vajíčka, jedno nebo dvě, ale už bych to asi nesnědla. Já prostě nikdy neodhadnu ty porce, fakt jako. Mně přijde, že vařím jak, no aspoň pro dva. Tak jo, tak já se jdu najíst. Video už by mělo být nahraný vlastně, tak já ho publikuju. Jo, už je publikovaný. Tak já se jdu podívat, co na něj říkáte. Už ho vidělo 122 lidí. Prvá, druhá. To mi vysvětlete, k čemu vám tyhle ty komentáře jsou. Ale jako fajn, je to dobrý. Jako ceníme si toho, že jste první a druhý. A já se jdu najíst. A k svačině jsem si připravila mango. Tak na to se těším, to už jsem neměla hrozně dlouho. Tak naše babička slaví narozeniny a celá rodina šla na travesty show. Tak abych o to nepřišla. Tak to mám v přímém přenosu. No tleskej, tleskej, já to mám ráda, když se mi tleská. Dobrý večer, ty jsi vzala na mě dokonce dva mobily. Má to nějaký důvod? Jo? Jo, potom mi to bož. A proč mě teď točíš, když jako už nezbývám? Ty chceš nějaký věci tam mít nahrání, veď? Popovaš se to hajzle dát na Facebook potom. Tak a k večeři jsem si udělala akorát toasty s paštikou, trochu rajčátek a čaj. A dneska asi budeme mít večer ještě nějakou party s naší skupinkou International Students, takže to jsem docela zvědavá, doufám, že to bude dobrý, ale zítra máme už od rána celý den tu simulaci trhu, jak jsem vám říkala v minulém vlogu, takže to asi nebude zase tak velká party a asi půjdeme docela brzo domů. Ještě uvidíme, jestli něco budu natáčet. Já jako by moc nechci takhle natáčet mezi těma lidma, protože jim to není moc příjemný.
Takže možná si ten foťák sebou vezmu a uvidím, jestli třeba bude příležitost něco natočit a jestli ne, tak ten vlog ukončím už tady a uvidíme se zase u dalšího. Tak jo, mějte se hezky, ahoj. Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dneska bude trošku speciální, zase trošku jiný, kecací a určitě bude strašně dlouhý, takže se předem omlouvám. A bude to video What's in my bag s touhle mojí novou relativně